Tak Petře, vy zase máte poslední trénink před tou nucenou pauzou. Měl nějaký speciální náboj, nebo nějakým způsobem byl pro vás nějak speciální? Ten trénink, jo? Tak ono je to těžké, no. Když víme, že teďka 14 dní nebudeme moc nic dělat, tak ten, jak tomu říkáš, náboj, nebo ta chuť prostě moc není, no. Bohužel. A dostali jste od trenéru nějaký instrukce, jak se v té době, když nebudete moc na let, připravovat? Tak uvidíme, co budou za nové opatření nebo nebudou, ale když to tady bude mít zavřené, tak každý musí být zodpovědný a připravovat se sám, ať už nějak doma, nebo přijít zaběhat, nebo cokoliv, co bude k dispozici použít, no, když je i posilovny všechno. Je to jako, je to špatné, no, ale bohužel jsme profesionálové, takže se s tím musíme vyrovnat, takže budeme zodpovědní a budeme makat na sobě doma, no. Jaký na to máte osobně názor oproti třeba opatřením, která se týkají, řekněme, obchodních center? Jako já nevím, co k tomu říct, jako už nám zebrali diváky a celá liga byla testovaná, většina klubů už prošla karanténou, tak já nevím, jako koho víc můžeme nakazit, nebo čím je to nebezpečné, tady ten sport. Nevím, přijde mi to hrozné, prostě brát lidem tu svobodu, že můžou dělat svoji práci, no. A to, že diváci chodit nemůžou, tomu jsme nějak ustoupili, ale brát hokej jako volnočasovou aktivitu, že je to sranda, to mi nepřijde úplně v pohodě. Řešíte tady to téma nějak v kabině? Tak jasně, že to řešíme. Ještě to bylo těžké, protože se to všechno udávalo v průběhu té extraligy, těch zápasů, takže se na to snažíte nemyslet, ale je to těžké, protože vám to v podstatě bere práci a nikdo neví, co bude, jestli to uzavřou. Já tomu teda nevěřím, že to uzavřou na 2 týdny, byl bych samozřejmě rád, ale nedovedu si představit potom, co se teďka děje a všechny ty opatření, co padají, tak že by to po 2 týdnech pustili. Nevím, moc se mi tomu nechce věřit, jsem tady tom trošku pesimista, ale já nevím, co víc tomu říct. No. Vy jsem teďka říkal, že nevěříte tomu, že se to po 14 dních znovu otevře. Jaký máte předpoklad, že by se to mohlo potom znovu rozjet? Nebo bojíte se, že by třeba se ta soutěž už mohla zase uzavřít, jako to bylo loni na jaře? Tak já doufám, že ne, jenom říkám, že podle toho, co vidím, co vydávají za opatření, tak si myslím, že to tak dopadne. Já samozřejmě budu rád, když po těch 14 dnech se to opět rozjede. Samozřejmě to bude pro všechny kluby těžké, nejenom pro nás, ale všichni nebudou moc být na ledě, nebudou moc pořádně trénovat v klubu nebo v posilovnách, takže to bude obrovsky náročné pro všechny. Navíc ta letní příprava trvá 2 měsíce a teď se to všechno kouskuje, tak ty fyzičky těch hráčů půjdou dolů, takže si myslím, že to bude obrovsky náročné se do toho zpátky vrátit, ale věřím, že se nám to povede stejně tak jako ostatním klubům, klukům, protože si myslím, že pro všechny je to náročné tady toto období a já doufám, že to pustí a že pustí lidi na hokej, přece jenom ten hokej se hraje pro ně, že jo. A máte kromě tréninku nějaký jiný plány na to neplánovaný volno? No, asi golf. Pojedu asi za rodinou, pojedem na Moravu s přítelkyní, protože oba dva jsme z Moravy, tak pojedem tam a nějaké ty, asi si zajdu na golf s klukama a pokud bude možno třeba na tenis, jestli to ty opatření dovolí, to nevím, jestli to zakazuje, to snad ne, ale asi takhle, no, nějak jako i sportovně se jako k tomu směřovat ten volný čas, no. Něco, co byste vzkázal na konec nějak fanouškům? Tak jenom ať ještě vydrží a ať furt věří v energii a že se to brzo zvrátí a že taky brzo pustí na hokej a my budeme samozřejmě makat a dělat všechno pro to, aby jsme zůstali ve formě a aby jsme jim to mohli vrátit a vyhrávat zápasy pro ně a aby nás mohli vyhrdí, no.